Kdy začneš vidět výsledky? A teďka o tom budu mluvit obecně, ne jako jenom o cvičení a o gymu, prostě v čemkoliv, ať už to je tvoje kariéra, peníze, kámo, nebo gym, jak jsem říkal, cokoliv z těch věcí. Na tohle je odpověď, že nemáš zaručený, že je někdy uvidíš vůbec a rozhodně už ne kdy. Ale co zaručený máš je to, že když nikdy nepřestaneš a nikdy neskončíš, tak je eventuálně uvidíš a to je stoprocentní. Možná se nedostaneš do té destinace, kam se chceš dostat, ale čím víš, budeš mířit, tím dál se dostaneš. Nevím, kdo tohle řekl, kámo, někdo hrozně chytrý určitě, ale bylo to něco jako, že když budeš mířit ke slunci, dostaneš se na měsíc. Když budeš mířit na měsíc, dostaneš se do oblak. Když budeš mířit do oblak, dostaneš se sotva ze země. Chápeš, co se ti s tím snažím říct? Že se nepřeříkává, ty vole, 8krát. Prostě výsledky, kámo, a tyhle ty věci z mý zkušenosti většinou fungují tak, že třeba roky grindíš, roky makáš, pracuješ, děláš jako to, co se ti nechce dělat, děláš tu důležitou věc každý den, den o denně, prostě bez přestávky. A pak jednoho dne, někdy za 2-3 roky, najednou se ti něco povede a uspěješ to opravdu. A najednou ti všechno dává smysl. To ti vydrží třeba půl měsíce až měsíc a pak ti to zase už jedno. Takhle to prostě funguje, kámo. Já nevím proč, nevím, jaká je zatím logika, ale funguje to tak prostě. A tak jsem to měl vždycky, kámo, když jsem mi začal dařit prostě. Ať už jsem se dostal třeba do SUBy v LOLku nebo do nějakého horšího týmu v tu dobu, ale v tu dobu to prostě ještě pro ně bylo vstávět, jo. Nebo že jsem dostal nějakou formu fyzickou, nebo že jsem vyhrál zápas, nebo že jsem měl nějaký follower na Instagramu. Vždycky, kámo, v čemkoliv, co se mi kdy povedlo v životě, to bylo tak, že jsem prostě roky makal, ale jako fakt roky, ne měsíce, ale fakt roky. Nic se v podstatě nedělo, každý den jsem byl úplně stejný a najednou, kámo, highlight. Prostě něco se mi povedlo, něco jsem dokázal, něco jsem vyhrál třeba například, někam jsem se dostal. A z ničeho nic mi to všechno dává smysl a připadám si jak král světa, že všechno má prostě purpose, že mám hrozně velký progres. A takhle. A takhle to podle mě má většina lidí, kámo, co se o něco snaží v tom životě a pro něco pracuje, ať už to je cokoliv, ať už to je povýšení v práci nebo ve škole nějaká univerzita, kterou do které se šíří. To je jedno, v čem přesně to je. Ta pointa je vždycky stejná. Ty se musíš prostě naučit dělat tu práci nehledě na to, že nemáš okamžitý výsledky. Což je očividný dost. Minimálně našim rodičům to ještě bylo očividný dřív, ale dneska to tak očividný není hodně klukům. Protože hodně lidí prostě se na to vykašle, jakmile nevidí výsledky okamžitě. Ale já jsem tak nějak vždycky byl schopný dělat ty věci, i když to nemělo okamžitý výsledky. A dělat je prostě dál a užívat si je dál. A to mi podle mě strašně pomohlo. Proto teďka točím tohle video. Proto mi to přijde jako něco, co by vám mohlo být valuable. Protože jestli se naučíš užívat si tu cestu, to chození, jak říkal Sam Sulek někde, což říkal někdo zase jiný někde, a ne tu destinaci, jestli jsi tohle schopný, tak můžeš v čemkoliv být fakt strašně dobrý. Možná nebudeš ten nejlepší, kvůli věcem jako je talent, podmínky a tak, ale minimálně v tom budeš sakra dobrý a lepší než 95% lidí, pokud jsi tohle schopný. Dělat prostě věc na denní bázi a nějakým způsobem to užívat, nebo aspoň být schopný to dělat prostě dekádu, že jo. Tohle to je prostě vlastnost, kámo, která je strašně podceňovaná, ta trpělivost, nebo ta schopnost užívat si jen do chůzy a ne destinaci. Být fixovaný na výsledky jako takový je podle mě strašně nelogický, protože já jsem to taky jednou dobu dělal, ale akorát tě strašně krade motivaci, kámo. Akorát tě to strašně zpomaluje a brzdí a demotivuje tě to. Protože 90% dní jsou nudný prostě. Je to furt stejný, opakuje se to pořád do nekonečna, že jo? Což znamená, že jestli budeš fixovaný na prostě to procento highlightů nebo 10% dobrých časů, podle mě to je demotivující zbytečně. Podle mě, kámo, se budeš strašně brzdit, jako sám mentálně. Věcí, kterou ty sám impouzuješ na svou vlastní hlavu, že jo? Dobrovolně. Většina dnů jsou prostě nudný, kámo. Proto jsou nebezpečné věci, jako jsou stimulanty nebo prostě nelegální látky, protože pak tě ty věci baví a bez nich to je ještě horší, že jo? Je to prostě handicap pro tebe jenom. Takže tak, no, snad ti tohle video něco dalo, snad jsem ti přál nějakou hodnotu, snad se mi to povedlo nějak, kámo. A budu si ještě další videa. Pak i další. Čus.